Také vás zajímá, kolik průměrný člověk za svůj život nachodí kilometrů? Zkuste si tipnout. Podle statistik je to zhruba 22 000, tedy přibližně polovina obvodu zeměkoule. Náš štáb se pokusil pomocí krokoměru spočítat, kolik se toho nachodí v různých zaměstnáních. A výsledek? Podle našich měření například česká učitelka stačí obejít zeměkouli už za 35 let. Učitelka, číšník a reportér. 3 rozdílná povolání, všichni ale denně nachodí překvapivě mnoho. K počítání kroku nám slouží tento malý přístroj, takzvaný krokoměr. Ten zaznamenává otřesy při chůzi a výsledek přepočítává na kilometry. Námi vybraní lidé jej nosili po celou pracovní dobu. A jaké jsou výsledky? Učitelka chodí mezi lavicemi a tabulí. Každou hodinu se vrací po dlouhých školních chodbách do kabinetu a zase zpět do třídy. Rozhodně nesedíme za katedrou, stále se pohybujeme mezi studenty. Naší angličtinářce tak odpoledne krokoměr ukázal 6,2 kilometrů. Číšník doslova lítá od hosta k hostovi, roznáší pití, jídlo, ještě účet, odnést nádobí a u dalších hostů znova. Sice jen na pár metrech, ale za to pořád. Myslím si, že kolem těch 20 km za den teďka v létě funguje zahrádka. Přesně 21 800 kroků, což je 18,5 kilometrů. Redaktor nejprve schání informace, prochází z kanceláře do kanceláře, radí se s kolegy, potom práce v terénu, grafika, archiv, střižna. Když večer odevzdává reportáž, ani ho nepřekvapí, kolik toho za celý den nachodil. Připadá mi, že 5 kilometrů, tak to je spíš takový pohodovější den. Náš reportér přesně ušel 4,8 kilometrů. Učitelka tedy obejde za 35 let celou zeměkouli, číšník to zvládne dokonce 5krát. Ze statistik také vyplývá, že jsou lidé čím dál tím línější. A tak řekněme, kdyby takový krokoměr měla například učitelka před 50 lety, možná by se zjistilo, že se dnes nemáme čím chlubit. Jako